Často hádal. Jenom tak neumíš. Vy jste na mě všichni krátce. Nám se na vás smát. Když se člověk provinil, Káňa ho pak postenil. Přední lavice spršku měli, hlavu si pak mít nemuseli. Večasnějšou první lavici měli pořád mokrou palici. Ale abychom ho jenom nehanili, jeho výlety ho proslavili. První výlet na Karlštejn byl. Káňa nám tam volnost přislíbil. Pravda, než se obrátila, celá třída odprofila. Jankáč Káňu navedl, až do Číny nás zavedl. Druhý výlet už se pozdařil, Janku nám ho nezavařil. Na Merkur budeme vzpomínat a alkohol proklínat. Krušná byla rána, o půlnoci nás volal Káňa. Měli jsme třídnickou hodinu. Myslela jsem, že se z toho pominu. Ve třeťáku na kolo jsme sedli, pod prvním kopcem jsme všichni zbledli. Když jsme se na líšeňák lopatili, hodně krve jsme propotili. No ale prdele nás bolely a do Jedovnice jsme dojeli. Kapitánem jsme to zapili a celý kus pak řádili. Náš styčkář ovládl reprostyl a Ondrejka to tam zabil. Všude visely gramofónové desky a profesorům skočí šléhali blesky. Na autu jsme to tam rozkradli a o 5:30 ráno zabavili. 4 roky nás Káňa stresoval, ale potom do řádu maturantů nás pasoval. A když se v kyně setmělo, na taleček to zašumilo. Všichni se ohromně tvářili, jak jsme ve tmě zářili. Sklidili jsme velký úspěch a čerpali dobrý prospěch. Humanisti stále šetli, až jim z toho mozky změkly. Přírodovědci si koupili vstupenku do mikrosvěta a na škole měli právo veta. Technici pracovali celý rok velmi pilně a smrdili přitom velmi silně. Matika je pro ekonomickou vědět typická, až z toho začala být celá hysterická. Už jsme na cestě poslední, ty 4 roky tady byli nevšední. Maturitku si dáme levou zadní. Pozor, Káňo, z rakve nevypadni.
Tomu už nestavíte. Hlavně o své věrnosti dbejte. Teď už nám nic jiného nezbývá, čas nám rychle ubývá, tak nám všichni držte palce, ať nám to jde hladce. Až nastane soudný den, v písle to pak zabije.